toto nebylo naprosto fair play. Není neomylný. A dámy a pánové, užijme si tu jízdu. To je prostě strašná leketa, strašná filma. Roman Šesterák! Elič a jeho Joker a Šastoral letí strašnou pilu. Roman Šastoral je rychlejší městce než Robert Dabrowski, což je dobrá zpráva pro zbylý průběh dnešního víkendu. Další koloběm je Robert Dabrowski. Až za Martina Šinoka nebo do souboje ze svých soupeřů často nasadí za Šinoka. Co zahrnil Robert Dabrowski. Když si porovnáme ztrátu Romana Šastorala po tom, co tam zůstal stát. Roman chybuje! To byla rána s Šibelkem! Je tak, že to Roman ustál! Tak to bylo možná trochu zbytečný. Roman Šastoral zaútočil.